lesson, we first discuss how parents should treat the child according to certain age periods. Jako třetí lekci nejdříve si řekneme, jak rodiče se mají starat o děti v určitých během určitého věku. And then there is a chapter role of. Potom je tam taky kapitola o roli otce. And then role of the mother in raising children. A potom také o úsek o roli matky. So let us see how far we get today. Tak uvidíme, jak daleko se dneska dostaneme. So, you know, we can compare bringing up children to the process of gardening. Výchovu dětí můžeme přirovnat k procesu zahradničení. So just as gardening is a science and requires knowledge, awareness, observation and application. Takže tak jako zahradničení nebo umění zahradničení vyžaduje poznání. Yeah, if you follow the third lesson, some points are there, some points are not there. I mean, if you like, I can always give you a little hint when I'm reading you something. Yes, but sometimes I say things and they're not there, and then the translator is trying to find them, but they're not there. Okay. So what we can do is, when I read something, I can point here with my finger on the paper, and then you can, and you can, you know, follow up here. You keep one finger where we are, you know, and then you will be able to more easily find, you know, what is there. Okay. So I see the 4 points. I'll just read them. Yes. No. Yeah. Just the first line there, you know. Yes. Takže jako stejně tak jako zahradnictví je vědou a vyžaduje znalosti, uvědomění, pozorování a aplikaci. So same thing is there in parenting. Takže to samé se dá říct o rodičovství. So again, let us understand that parenting is a great responsibility, most important duty we can actually imagine. Měli bychom si uvědomit to, nebo pochopit to, že rodičovství je velkou zodpovědností, je to ten nejdůležitější úkol pro rodiče. Yes. And the parents' love has to be given intelligently, with awareness, with knowledge. A rodičovská láska musí být předávána s uvědoměním a se znalostí. As we mentioned this morning, it's not just some sentimental thing, oh, I love my child. Tak jak jsme zmínili dnes ráno, není to pouze něco sentimentálního, že miluji své dítě. Yes, but we want to give it in a very intelligent way, in a spiritual way. We want to manifest our love and affection. A naši lásku chceme projevit nějakým duchovním způsobem a uvědomělým způsobem. And it has to be given according to the need of the child. A má být tato láska předána podle potřeby toho dítěte. So not every child is the same. Všechny děti nejsou stejné. But in fact, it is a highly individualized art to raise children. Vychovávání dětí je velmi individuální proces. Yes. So, you know, I mean, we have a few mothers here who have several children. You have that practical experience. Every child has very different needs. Jsou zde přítomné nějaké matky, které mají víc než jedno dítě, mají několik dětí a vy pochopíte, chápete, že každé dítě je individuální. Yes. So we can't squeeze every child through one hole, one system, you know? Každé dítě nemůžeme protlačit tou samou dírou. But they're very individual personalities. Jsou to všechno individuální osoby. And therefore their needs are also very individual. A proto jejich potřeby jsou také velice individuální. And as we mentioned already, so far not much training has been given in this regard. Jak už jsme zmínili, tak v tomto nebylo zatím jako
moc toho učiněno. So and the seminar is just a humble attempt. It's not complete and perfect. Yeah. Takže tento seminář je jenom takový pokorný pokus toto napravit. Yes, but I hope that one day I will get the chance to put the seminar also in book form. Ale doufám, že jednoho dne tento seminář taky budu moci poskytnout v knižní podobě. Yes. Actually, there is one book which I also read before I put this course together. Je jedna kniha, kterou jsem četla předtím, než jsem sestavila tento seminář. The title is Art of Parenting. Tato kniha se jmenuje Umění rodičovství. Some of you may know this book. Někteří z vás ji mohou znát tuto knihu. It's different essays and articles of all different personalities in ISKCON wrote something there. Tato kniha se stává z různých článků a esejí různých oddaných ISKCONů. Yes, so I found this very helpful. Bylo to moc nápomocné. And I have included some of the points I found there in the seminar. A nějaké body z této knihy jsem zahrnula v tomto semináři. Yes. So now, how the parents should treat the child. Jakým způsobem se rodiče mají starat o dítě? So let us remember, it is not my child, but it is Krishna's child. Měli bychom si pamatovat to, že toto dítě není mé, ale je to Krišnovo dítě. So this is of course not so easy to develop this attitude. Není to vůbec jednoduché mít tento přístup. It requires some spiritual maturity actually. Je k tomu potřebná určitá duchovní vyspělost, vyzrálost. Some little spiritual vision. Nějaká vize duchovní. And then, hopefully we will not take so much proprietorship and controllership over the child, but we will have a service mood as being Krishna's instrument. A tímto způsobem snad nebudeme jako vládnout tomu dítěti, ale budeme být jako myslet o sobě, přemýšlet jako o nějakém nástroji pro výchovu toho dítěte. So the parents should have this understanding. Krishna put this soul in my care for some years. Že měli bychom chápat to, že Krišna tuto duši mě dal na výchovu po určitou dobu několika let. Yes, and for these years I have to try my very best to help this living entity on their way home back to Godhead. A po tuto dobu, po těch několik let se musím snažit, jak jen mohu, abych vychovala to dítě nebo na cestě zpátky k Bohu. Yesterday we also mentioned, we compared it to Sankirtan, that we should have a prayerful mood to be an instrument in Krishna's plan. Včera jsme toto zmínili taky v souvislosti se Sankirtanem, že máme jako se modlit o to, abychom byli nástrojem Krishnovi. And the more pure-hearted and sincere we are, the more Krishna can use us as instrument. A čím máme čistší srdce a jsme upřímnější, tak tím větším způsobem, do větší míry bude Krishna nás moc používat jako nástroj. Yes, so just like in Sankirtan also, we should have attachment to the service and not so much to the result. Tak jako při Sankirtanu bychom měli připoutání k té službě samotné a ne k výsledku této služby. So as a parent we also should have an attachment to the service of being parent. Tak jako rodič bychom měli být připoutaní k té službě býtí rodičem. And at the same time, eventually we have to allow the child to exert his free will in detachment without expectations. A zároveň bychom měli umožnit dítěti se svobodně vyjadřovat, svobodnou vůli, odpoutaně. This can be a real challenge for parents. A pro rodiče to může být opravdová výzva. Especially teenage. There the parents have to take off this I am mother, I am father hat and they have to put on a different hat. I am friend now. A obzvláště během doby, kdy je dítě v pubertě, tak rodiče musí jako vzdát toho konceptu, že jsou matka a otec a musí být přátelé toho dítěte.
Yes, but very often, especially mothers, for mothers this is more difficult because mothers have a stronger connection to the child. Ale obzvláště pro matky toto může být velice obtížné, protože jsou připoutané k tomu dítěti. And she also sacrifices herself more in many ways. A matka se taky více pro to dítě obětuje v mnoha věcech. So for mothers often very challenging to give up this controlling mentality when the child is a teenager. Takže když je to dítě v pubertě, tak pro matku je mnohem obtížnější se vzdát toho jako konceptu, že je jako opatrovnice nebo vládce toho dítěte. So it's helpful to remember that Krishna also allows us to exert our free will. Takže v této souvislosti si můžeme jako uvědomit, že Krišna dovoluje i nám mít svoji vlastní vůli. In the same way, how it is very painful for parents to see their grown-up child get themselves into some nonsense. Tak jako je pro rodiče velmi bolestivé, když vidí svoje odrostlé dítě, že se dostává do nějakých špatných situací. So in the same way for Krishna, it is also very painful to see the living entities lifetime after lifetime getting themselves into nonsense, into activities. Takže stejně tak je to pro Krišnu velmi bolestivé, když vidí jako duše, že se dostává život po životě do nějakých špatných situací. So parents have to learn the art of detached loving and caring. Takže rodiče by se měli naučit umění lásky a péče bez připoutanosti. Because too much material attachment is debilitating. Protože příliš mnoho materiální připoutanosti nás oslabuje. Yes, if parents are too much materially attached, then they block and they hamper the child's development. Protože pokud jsou rodiče příliš materiálně připoutaní, tak můžou nějakým způsobem oslabit nebo vývoj toho dítěte. Yes. Also, there's a danger of parents being too proud and ambitious in regards to their children. Tak je tu nebezpečí, že rodiče budou příliš pyšní a ambiciózní, pokud jde o jejich děti. Because the children are like extended false ego, my child. Protože ty děti jsou jako nějaká expanze toho falešného ega, že to je moje dítě. And of course, every parent thinks my child is more special than any other child. Přirozeně si každý rodič myslí, že mé dítě je něco výjimečného. And very easily, parents can use the children to show off. A je velice jako jednoduché, aby rodiče využívali děti k předvádění se. Oh, my child is a pure devotee. Moje dítě je čistý oddaný. And my child chants already 16 rounds, even though he's only 6 or 7. A moje dítě, přestože má jenom 6 nebo 7 let, tak už zpívá 16 kol. Yeah, so then parents sometimes really push the child because they are ambitious and want to show off how advanced the child is. Rodiče mají nějaké ambice, tak často tlačí to dítě, aby ukázali, jak je pokročilé to dítě. And that has a very damaging effect on the child. A na dítě toto má velmi škodlivý účinek. Then very easily the child feels that it can never live up to the expectations of the parents. A dítě se potom cítí tak, že nemůže nikdy ty rodiče plně uspokojit, naplnit jejich očekávání. They're never good enough. Nejsou nikdy dostatečně dobře. Yes. I have actually seen this also with children of Prabhupada disciples. Já jsem toto taky sledovala na dětech Prabhupádových žáků. Especially when the Prabhupada disciples are famous personalities. Protože Prabhupadovi žáci jsou ty jako nejlepší osobnosti. Then everybody thinks, oh, that's the daughter, the son of such and such Prabhu, such and such Mataji. Potom si lidi myslí, tohle je syn nebo dcera takového Prabhu nebo takové Mataji. And everywhere they're introduced like that. A tak jsou taky představováni všude. And they put so much pressure on the children. Oh my God. A toto na ně dostává pod velikánský. Yes, I've seen children really suffer under this. Já jsem viděla, že kvůli tomu děti opravdu trpěly. Then everybody has these high expectations. Oh, you are the son of such and such. Oh, okay.
Všichni od něj velice očekávají, že ty seš dítě nebo dcera, syn takovéhle osobnosti. Yeah, so we have to be very careful that the children don't become our tool for showing off, you know. Musíme být velmi opatrní, aby děti se nestaly pouze nástrojem našeho předvádění se. So, and as a general principle also, you know, we should praise the child for good behavior. A principiálně bychom měli také chválit své děti za dobré chování. And another principle is neglected children will always try to draw attention by bad behavior, interrupting the parents, etc. A principem taky je, že zanedbávané děti se vždy budou pokoušet upoutat pozornost špatným chováním, vyrušováním rodičů a tak dále. That I can also often observe. To jsem si taky jako viděl na vlastní oči. Yes, when children are too wild and restless and always interrupting the parents as soon as they talk to somebody. Pokud jsou děti moc neklidné, rozrušené a vždycky vyrušují rodiče. It's a clear indication that the child feels neglected. To je jasný náznak toho, že se to dítě cítí být zanedbané. And therefore they always try to get the attention in all kinds of crazy ways. A potom se na sebe různými způsoby snaží upozornit. I remember once I had this experience in Bangladesh. Jednou jsem měla tuto zkušenost v Bangladeši. So in Bangladesh also people become more westernized, you know. I v Bangladeši se lidi pozápadňují. And I was the guest in one family where she is the manager of a big bank. Byla jsem hostem v jedné rodině, kde žena je nějakým vedoucím v jedné velké bance. Yes, and she has to travel 1.5 hours to her work, 1.5 hours back. So she leaves early in the morning, comes back late at night. A ona do práce musí jezdit 1.5 hodiny a tu stejnou dobu z práce, takže ona dům opouští brzo ráno a vrací se pozdě večer. And her youngest child was about 3 or something, 3, 4. Její nejmladší dítě mělo tak 3-4 roky. So when I came to the family and the mother showed me my room and I was unpacking my things. Takže když mě ubytovali, ukázali mi můj pokoj, já jsem si vybalovala své věci. The first thing this girl did, she just took my things and threw them all around the place. Takže první věc, co tato malá holčička dělala, že vzala moje věci a začala je házet po pokoji. And the mother was of course extremely embarrassed, you know. A ta matka se hrozně styděla. But I could immediately understand why the child behaved like this. A já jsem okamžitě porozuměla tomu, proč se to dítě tak chová. And I said to the mother, you realize why your child is doing this? A té matce jsem řekla, ty chápeš, proč se to tvoje dítě takhle chová. And I said, because your child is neglected. A řekla jsem, protože tvoje dítě je zanedbané. And then when there's a guest coming, the child sees that guest as another threat. Oh, this person will even take more the attention from my mother away. Takže to dítě potom vidí toho hosta jako nějaké nebezpečí, jako dalšího, kdo veme jenom víc pozornosti toho rodiče. Yes, so that's why the child almost feels some aggression towards the guest. Takže potom to dítě cítí nějaký negativní pocit vůči tomu hostu. So, and that's why she was throwing my things away, just to get the attention of the mother and also of me. A potom házela moje věci, jenom aby upotala pozornost své matky a taky moji pozornost. Yes. So if a child feels secure and gets a lot of attention and affection from the mother, the child will never do anything like this. Pokud se dítě cítí bezpečně a dostane mnoho pozornosti, náklonnosti od matky, tak nikdy nebude takové věci dělat. Yes. Or I know other examples which are a little more subtle. Znám taky jiné příklady, které jsou trošičku jemnější. When I go and knock on somebody's door where there's children in a community. Když zaklepám na dveře někoho, kdo má děti. So then also sometimes the children, they go all crazy, you know, because they see, especially, oh, there's a woman, you know,
she's taking the attention of my mother, then they go all crazy and wild and do all kinds of crazy things. Takže ty děti se někdy splaší, protože vidí, že přichází nějaká jiná žena, nějaká osoba, která odvede pozornost mé matky a potom dělají různé takové. Also, I have experienced this at the temple when I speak to a mother who has her child next to her. Taky jsem to zažila v chrámu, když je nějaká matka, která má vedle sebe své dítě. So if the child is insecure, it will always interrupt. It will not like that the mother speaks to me. Že pokud se dítě necítí bezpečně, tak vždycky bude přerušovat, vyrušovat. Nenechá tu matku se mnou mluvit. But if the child feels secure because the child gets a lot of love and attention from the mother, the child will not feel threatened. Že pokud to dítě se cítí bezpečně, protože dostává od matky mnoho lásky a náklonnosti, tak se nebude cítit takhle ohroženou. And the child will patiently wait until the mother has finished talking, because the child knows then I will get again the full attention and love from my mother. A dítě potom trpělivě vyčká, než matka skončí svůj hovor, protože ono ví, že potom dostane od matky spoustu lásky a náklonnosti. Yeah, so these little indications we can observe and we should take them seriously. Můžeme si všímat těchto věcí nebo detailů a musíme je brát vážně. Yes. So now here Bhakti Rasamrita Sindhu we have this verse. Bhakti Rasamrita Sindhu je následující verš. Komaram panchamat pantam pogandam dasamavadi kaishoram apanchadasat yovanam tu tataparam. The Kumara stage lasts until the age of 5, Poganda up to the age of 10, and Kaishora to the age of 15. From then on, one is known as Yovana. Takže tento verš, já tady nevidím překlad, ale do 5 roku věku se dítěti říká Kumara, do 10 let se mu říká Poganda, potom do 15 let Kaishora. So interestingly, these phases of a child's development is in Bhakti Rasamrita Sindhu. Takže Bhakti Rasamrita Sindhu je popsána ty různé fáze toho dospívání dítěte. Yes. Oh yeah, you didn't get the page. I'm on See, page this 9. happens when they're not stable, you know. You know what I mean? Kamrati Maharaj? They should be stabled, and if one is not enough, then it can be 2 or something. Otherwise, people have all these papers all over the place. There's double numbering on this page. So, yeah, interesting that this is in Bhakti Rasamrita Sindhu, you know? To je zajímavé, že toto je zmíněné i v Bhakti Rasamrita Sindhu. Yes. And also Chandakya Pandit says, for the first 5 years, give lots of love and care to the child. For further 10 years, discipline him. And then the child reaches the age of 16, become his friend. A i Chandakya Pandit praví, že prvních 5 let věnujte dítěti hodně lásky a péče, po dalších 10 let jej trénujte, až dítě dosáhne 16 let, staňte se jeho přítelem. So we have now a chart here where we have the stage in a child's life, the psychology of the child, and what the child needs. Takže tady vidíte potom na tom papíře nějakou tabulku, kde je zvýrazněno období dětského života, jeho psychologie a co dítě potřebuje. So we will go through it in a brief way, but then we unpack it a little further. Takže teď rychle si projdeme, ale potom do detailu více o tom promluvíme. So the Kaumara stage is 0 to 5. Věk Kaumara, období je od 0. až 5. roku dítěte. So and the psychology of the child in that age is that it is rather egocentric. It thinks himself to be the object of everyone's love. Ta psychologie toho dítěte během tohoto období je takové, že je víceméně egocentrické a myslí si, že je objektem lásky všech. Yes.
So, and what the child needs at that age is abundant love from parents, especially mother, and this gives security. A v tomto věku, co dítě potřebuje, tak je spousta lásky rodičů, především matky, která dává dětem jistotu. Yes. So then the next stage is Poganda, 6 to 10. Příští další období se nazývá Pauganda, je to od 6. do 10. roku. So then the child understands more clearly that there are also other people in society. Během tohoto období dítě už více chápe, že ve společnosti existují ostatní a chce vyvíjet s nimi vztahy. And the child wants to develop relationships. A chce s nimi vyvíjet vztahy. So of course a little bit of that we also have, you know, when the child is 3, 4, 5, it also interacts, you know. Do určité míry toto už se děje, když to dítě je 4 nebo 5, má 4 nebo 5 let. But then from 6 years onwards, this becomes more prominent. Ale od 6. roku je toto výraznější. So in that stage, the child needs to learn basic skills for socializing. A v tomto věku dítě potřebuje základní potřeby pro socializaci. And basic spiritual practices. A základní duchovní praxi. Yes. So then Kaishora is 11 to 15. Věk Kaishora je od 11. do 15. roku. So there the psychology of the child is that there's a stronger attraction for adventure, for thrill. Během tohoto období to dítě, jeho psychologie je taková, že ho přitahuje dobrodružství a vzrušení. Yes, and then gradually also, you know, the opposite sex becomes attractive due to hormonal changes. A z důvodu hormonálních změn postupně také vyvíjí přitažlivost k opačnému pohlaví. So it's leading up to the puberty, basically. Je to věk, který vede potom do puberty. So again, some children enter this phase earlier, some later. It's not all cut and dry, you know. Některé děti se do této fáze dostávají dříve, některé později, není to jako vymezené pevně. As we said, you know, child raising is very individual. It's not every child is the same. Jak už bylo zmíněno, že vychovávání dětí je velice individuální záležitost, ne všechny děti jsou stejné. Also the girls very much mature earlier than the boys. Dívky také dospívají dříve než chlapci. But in any case, in this phase, 11 to 15, you know, the emphasis is sense control and discipline. Každopádně během tohoto období věkového 11 až 15 let je důležité ovládání smyslu a disciplína. So then Yovana, 16 and above. Fáze Yovana je od 16 let výše. So then the child wants to venture into the world and apply various principles he has learned. Ten v tomto období chce dítě vyrazit do světa a použít různé principy, které se naučilo. And at that stage the parents become like friends. A v této fázi rodiče by měli být jako přátelé. Yes. So now let us go to the more detailed discussion. Teď se pustíme do detailnější diskuze. So 0 to 5, Kaumara, is also seen as the formative years. Takže ten věk Kaumara od 0. do 5. roku se mu říká formující roky. So and out of these 5 years, especially the first 3 years, are very critical in the development of the child's personality. A z tohoto 5letého období zejména první 3 roky jsou velmi zásadní pro rozvoj osobnosti dítěte. Yes, the first 3 years, whatever impressions are printed on the child's mind are carried through the rest of his life. Jakékoliv dojmy jsou vtištěny do mysli dítěte během těchto prvních 3 let, si nese po zbytek svého života. Yes. So this has to be really understood. Tohle to musíte opravdu pochopit. Actually, we can say in this age, Kaumara, 0 to 5, this is when the child really needs the mother mainly. Dá se říct, že během tohoto věku 0 až 5 let to dítě opravdu potřebuje svou matku. Yes.
So that's why it is so damaging to the children when the mothers drop off their young kids in the daycare center. You know? Že proto dítě je to tak velice jako nepříznivé nebo narušující, když ty matky odloží své dítě do nějaké školky. Yes, children very easily get some lasting emotional damage from this. To dítě může mít jako trvalé emocionální nějakou újmu. Yes, actually, even modern psychologists, they understand that if the child does not get this love and affection from the mother, then especially the boys, they very easily, they run after this feminine energy in form of perverted sex life. A chápou to i moderní psychologové, že potom, že ty malé děti, obzvláště chlapci, pokud oni nedostanou dostatek lásky a náklonnosti od své matky, tak potom později se toto manifestuje, tento nedostatek v nějakém perverzním sexuálním chování. Yes, that's why the world is so sexually perverted today. It all goes back to the mother. A proto ten dnešní svět je sexuálně tak perverzní a to všecko potom jde za matkou. Yes, actually most emotional and psychological disturbances go back to the mother. Většina těch různých psychologických újem jako jde zpátky k matce. Yes, even all kinds of criminal, violent tendencies in people, it all has its roots in the mother. Různé kriminální a násilnické sklony mají většinou svůj původ chování matky. Yes, we cannot emphasize this enough. Já to nemůžu jako dostatečně toto zdůraznit, jak je to důležité. Because same thing can also happen in Krishna consciousness. Protože podobně se to děje i ve vědomí Krišny. Yes, that if mothers think, oh, my service is more important, you know, then the child can get the similar damages also. Když si matka myslí, že její služba je důležitější než její dítě, tak to dítě může mít podobnou újmu. So that's why we were reading this quote from Prabhupada, where Prabhupada says, you know, for you, child worship is more important than deity worship. A to jsme si taky přečetli ten Prabhupádův citát, ve kterém říká, že pro tebe je výchova dítěte nebo uctívání svého dítěte důležitější než uctívání božství. And I also know that some gurus don't allow their female disciples to do any service on the altar in the temple if they have children who are younger than 5. They don't allow. Já také vím, že jsou gurové, kteří matkám, které mají děti po těch 5 let nebo mladší 5 let, tak nedovolují žádnou službu na oltáři. Because they know what will happen. The child wakes up in the morning, cries, mother is on the altar, she's not there. Protože oni vědí, co se stane, že dítě se ráno zbudí a bude plakat a matka je na oltáři. So, and this can really set traumatic experiences for the child. A toto může mít pro dítě traumatizující důsledky. Yes, so especially the first 3 years out of these first 5 years, they are so super important. Takže obzvláště z těchto 5 let, ty první 3 roky jsou hrozně důležité. Yes. The emotional frame of mind of the mother greatly influences the personality of the child. A emoční rozpoložení mysli matky velmi ovlivňuje osobnost dítěte. So if the mother, you know, is peaceful and in harmony and balanced, you know, the child will feel this and will get the same qualities. Že pokud je matka vyrovnaná a klidná, tak to dítě to ucítí a vyvine stejné vlastnosti. Yes, but if the mother is all imbalanced and hectic and anxiety, you know? Pokud je matka nevyrovnaná, vždycky se někam honí. And the mother always feels, oh, I should be doing something else. This child is stopping me from my spiritual development. Matka si neustále myslí, že já bych měla dělat vždycky něco jiného, toto dítě mě zabraňuje v mém duchovním pokroku. The child can feel it all. Tak dítě to ucítí. Yes.
I mean, I've had these sad experiences where mothers in front of the child say, oh, I can't wait until my child goes to school or to kindergarten, then finally I can do some service. You know? Já jsem to zažila na vlastní oči, že byla matka, před ní bylo dítě a ona říkala před tím dítětem, že už se nemůžu dočkat, až bude jít někam do školy nebo někam jinak, abych se mohla soustředit na svoji službu. And the poor child, how will it feel? You know? Jak se potom to ubohé dítě bude cítit? That it is really unwanted, you know, and just disturbing the mother. Bude se cítit, že nechtěné a jenom vyrušuje svou matku. This is so terrible. A to je jako hrozné. Yes. Yes. Yeah, I mean, really, we have to understand, and we get to this more later. Musíme si uvědomit a dostaneme se k tomu později. If a mother really takes her service as being first guru seriously, she will remember Krishna 24 hours a day. Pokud opravdu matka veme tuto svoji službu starosti o dítěte vážně, tak si buďte jistí, že budeme na Krišnu myslet 24 hodin denně. She maybe will not show some big external achievements in her devotional life. Vnějšně nebude vykazovat nějaké velké pokroky ve svém duchovním životě. But internally she will develop herself so much. Ale vnitřně udělá velký pokrok. And she will remember Krishna 24 hours a day. That's the main thing. A na Krišnu bude neustále myslet po celý den, a to je to hlavní věc. That's what counts, not the external achievements. To je to, co se počítá, ne nějaký ty externí záležitosti. But in Kali Yuga we put so much emphasis on the externals. Ale v Kali Yuze velmi zdůrazňujeme právě ty externí věci. Because they are satisfying the false ego. Protože ty uspokojí falešné ego. Oh, look at me, I've achieved something. Podívejte se na mě, něco jsem dokázal. But the internals are not so satisfying to the false ego. Ale ty vnitřní záležitosti to falešné ego tak neuspokojí. But they are satisfying to the soul and to Krishna. Ale oni uspokojí duši a Krišnu. Yes. Also very clearly we have to understand in this age, 0 to 5, the child cannot discriminate what is good and what is bad for him. Musíme si také uvědomit, že v tomto období do 5 let dítě nedokáže rozlišovat, co je pro něj dobré a co špatné. So the parents have to give mental, physical and spiritual protection. Takže to musí být rodiče, kdo poskytují duševní, fyzickou a duchovní ochranu. So we have to clearly understand that in this age, the intelligence of the child is not enough developed. Musíme jasně pochopit, že během tohoto období inteligence dítěte není dostatečně vyvinutá. And therefore the child cannot understand what is good for him and what is bad for him. A proto dítě nemůže pochopit, co nebo rozumět tomu, co je pro něj dobré a co je pro něj špatné. So therefore in this phase, the parents should not chastise heavily the child. Proto v této fázi by rodiče neměli své děti přísně kárat. Because the child is too young to understand. Protože dítě je moc mladé na to, aby to pochopilo. And it only gets this negative, energy of chastisement. A pouze si z toho odnese tu negativní energii toho kárání. And the child cannot even understand what for. What did he do wrong? Ale nepochopí, proč bylo káráno, co udělalo špatně. Oh, I sometimes see this also when I travel, Někdy to vidím, když na mých cestách. That mothers, let all their frustration out on their small child. Že si matky vybíjejí všechny svou frustraci na svých malých dětech. And sometimes scream at the child and heavily chastise, and the child's crying, completely confused, doesn't even know what's going on. Někdy na děti křičí a kárají jej a dítě se kouká, nerozumí tomu, proč je káráno. I mean, this is so terrible for the children. Pro ty děti to má velice špatný účinek. Yes. So we have to clearly understand this age group, the child cannot understand what is good and what is bad. Že musíme jasně pochopit to, že během tohoto období to dítě nemůže pochopit, co je pro něj dobré, co je pro něj špatné. So therefore, actually, the children, the parents instruct the children through distracting
them. You know, they distract them from the negative things. Takže během tohoto období rodiče učí své děti tím způsobem, že je odvedou od těch negativních vlivů. In that way, in a positive way, they channel the child's energy in a good direction. A jejich pozornost potom odvádí nebo přivádí na nějaké pozitivní činnosti. I remember once I was visiting one community, and I had a little room in a building upstairs where downstairs many families were living. Jednou jsem navštívila jednu komunitu a byla jsem ubytovaná v nějakém hodním pokoji a pode mnou mělo svůj příbytek mnoho rodin. And there was a yard there where the kids were playing. A bylo tam také nádvoří, kde si hráli děti. And there was this one little boy, I mean, I think he wasn't even 2, he could just walk. Byl tam jeden malý chlapec, kterému snad ani nebyly 2 roky, jenom sotva chodil. And the parents had given him a little kitten, a little cat, you know, a baby cat, an alive one. A rodiče mu dali malé živé koťátko. So, but this boy, he was just too small to understand how to treat this kitten. Ale ten chlapec byl moc mladý na to, aby pochopil, jak se o něj starat. And I watched from my window how this boy always grabbed this kitten and was beating it on the stone, you know. Já jsem z okna svého pokoje pozorovala, jak ten chlapec uchopil to koťátko a mrskal s ním o zem. And the parents were chastising this kid and trying to tell him, no, do like this, you know, be nice to the cat, you know. But the child was only 1.5 or something. A rodiče ho kárali toho chlapce a snažilo se mu vysvětlit, jako místo toho hladit to koťátko, ale ten chlapec měl jenom 1.5 roku, nechápal to. And again the child just grabbed the kitten and hit it on the ground. A to dítě opakovaně jenom vzalo to koťátko a praskalo s ním o zem. And the kitten was also too young to understand, you know, it was not running away or scratching or defending itself, but it was just tolerating this, you know. A to koťátko bylo moc mladé na to, aby chápalo, co se s ním děje, a místo toho, aby uteklo nebo ho pokousalo, poškrábalo, tak to tolerovalo. Yes. And I was running to the parents, please take this kitten away from your child. You know? Yes. But they didn't understand. They wanted to train the child. You know? Já jsem běžela za těma rodičema, abych jim řekla, ať to koťátko vemou pryč, a oni jenom chtěli jako vychovat toho syna. And it just took so long until the parents got the point that the child is too small. It cannot understand what is good and bad. A trvalo to velice dlouho, než ti rodiče si uvědomili a pochopili, že to dítě je moc mladé na to, aby mohlo být takto jako vychováváno. Yeah, so that's why it is really important for parents to know, you know, how much intelligence the child has in that young age. You know? Je velice důležité, aby rodiče chápali během toho mladého věku, kolik inteligence to dítě má. Yes. So in this phase of life, the learning happens through imitation. Takže během tohoto životního období učení probíhá napodobování. So the parents model the right behavior through their own example. Rodiče určují správné chování pomocí vlastního příkladu. So in that way the child learns what is acceptable, what's unacceptable. A dítě se tím způsobem učí, co je přijatelné a co je nepřijatelné. And often we can see this also in the temple room, you know, when the parents pay obeisances, how the children imitate, you know. Často toto můžeme vidět třeba z chrámové místnosti, když se rodiče klaní, tak děti se snaží je napodobit. And sometimes we see when the father pays dandavats, then the child lies on top of him on the back, you know? Někdy, když otec zdává dandavaty, tak to dítě na něm leží na zádech. Yes, so the kids think it's great fun and they imitate, you know? Pro děti to je velká sranda a takýmto způsobem imitují. Yes. So and then gradually also there is some social interest developing. The child interacts a little also with other people. Postupně to dítě vyvine nějaký společenský zájem a komunikuje s ostatními lidmi. And the motoric interest is also there. It improves and enjoys new physical skills.
Dítě má během této doby i motorický zájem a zlepšuje a má rádo nové fyzické dovednosti. So then gradually as the kids grow older, they like to jump from some wall and some stone, you know? Jak děti vyrůstají, tak potom taky chtějí třeba skákat z nějaké skalky nebo z nějakého kamenu. Yeah, so this is quite important that kids have opportunity for this, so they actually develop their security also and their confidence. A je to důležité, aby k tomu to dítě mělo možnost toto dělat, aby vyvinulo nějakou důvěru ve své schopnosti. Yes, and also, you know, especially when kids are 2 and 3, there's this curiosity there, they explore objects and places. Když mají děti 2 nebo 3 roky, tak jsou zvědavé a zkoumají objekty a místa. I think we all have that experience of small kids. They open every cupboard, every drawer, empty everything, and you know, explore and discover. Všichni máme zkušenosti s tím, jak když jsou děti v tomto věku, tak otvírají všechny šuplíky a zkoumají, co tam je, všechno vyndávají. So again, no use to chastise them, you know? Tak znovu není vůbec, jako nemá smysl je za to. Somehow the sound system needs some adjustment, but our sound organizer is gone. Trošku budete třeba něco udělat se zvukem. It's, you know, whistling too much. It's too high, you know. There's some back thing coming. Yes, so no use to chastise the children when they're emptying the cupboards and drawers, you know. Tak nemá smysl ty děti kárat za to, když vyndávají věci například ze šuplíku. But especially in this age group, the children have to be supervised. Ale během tohoto životního období musí ty děti mít dohled. Yes, we can't just think the child can just run and do things alone. Nesmíme si myslet, že děti jenom můžou pobíhat sami bez dozoru. Because as we said, the intelligence is not sufficiently developed, so they cannot discriminate what is good and bad. Jak jsme říkali, tak jejich inteligence není dostatečně vyvinutá, oni nedokáží rozlišovat mezi tím, co je pro ně dobré a co je pro ně špatné. So sometimes we are a little neglectful in this. Někdy toto zanedbáváme. And the parents think, oh, my child is running around here, I'm sitting in the seminar or in the kirtan or whatever, and nobody supervises the children. Někdy si rodiče myslí, že když sobě někde v kirtanu a sedíme v semináři, takže jejich děti se pobíhají a jsou bez dozoru. But that's how we protect the child, that we supervise. Ale dozor je způsob, jakým ochraňujeme. And then we, if necessary, we channel their energy in a positive way. A pokud je to potřeba, tak jejich energii odvádíme pozitivním způsobem. Yes, yes. Even if it is on the own property and the own garden, so many accidents happen with small children. They fall into some fountain there or this and that, you know, because the parents are not supervising the children. Dokonce i na vlastním pozemku nebo na vlastní zahradě se děje mnoho úrazů, protože ty děti třeba spadnou do studny, protože rodiče nad nimi nemají dozor. So already in this young age, we can teach the child respect to the deity and devotees. Už během tohoto útlého věku můžeme děti učit úctu k božstvům. And, you know, depending on the development and age, they can take part in some Krishna conscious functions and we attract them with creative games and singing. Můžou se učit úctu k božstvům a oddaným, můžou se účastnit činností vědomých si Krišny a taky můžou být přitahováni kreativními hrami a zpěvem. So we will get back to some of these points tomorrow and the day after. Některým tímto bodům se vrátíme zítra a pozítří. And carefully, some little discipline and also some delegation of responsibilities can be taught with great affection and care. A také děti můžeme učit s velkou náklonností a péčí určité disciplíny a delegování odpovědnosti. Yes, we will also get back to this later in more detail. How important it is
that already at young age the children can help, even though their help may be not that much help. You know? A i toto probereme později, jak je to důležité, že dětem dáme nějakou odpovědnost, i když moc jako pomoci nemohou. Yes, but they want to be part of it. They want to serve. They want to somehow also do something. Ale oni chtějí sloužit, chtějí se víc účastněné, něco dělat. So we have to allow them. We have to facilitate. Takže jim to musíme dovolit. Even though things may take double the time. I když nám to zdvojnásobí ten čas, který je potřeba pro vykonání té činnosti. We will get back to these points later in more detail. A tyto body podrobněji probereme později. Yes. So now we are just getting a little bit of an overview of these different phases of the child, you know? Teď pouze máme nějaký přehled těchto věkových fází. Yeah, so let me see if there's any questions so far. Máte zatím nějaké otázky? Yes. When we realize in the course of time that we have made a mistake, is it possible to rectify it? Tak do mikrofonu, I'll repeat the question to the microphone. Moja máte se ptala, že, jestli to správně přeložím, že pokud uděláme nějakou chybu a uvědomíme si to postupem času, jestli je možné napravit tu chybu. Well, I mean, what to do? We can only try. You know, if we, for example, we have somehow not given enough attention to our child in young age. So we can try and, you know, compensate for this later. But how much it will rectify the mistake will be seen. You know, this cannot be said like that, you know. Co se dá dělat, pokud si to uvědomíme, tak se o to můžeme pokusit. Například pokud máme málo pozornosti, když jsou mladé, tak se o to můžeme pokusit to napravit, ale uvidíme, jaký to bude mít efekt. I mean, also in the seminar, you know, if we realize that we did everything wrong, you know, we shouldn't drown ourselves in guilt feelings. Takže když si během tohoto semináře uvědomíme, že jsme všichni všechno dozatím dělali špatně, tak bychom se neměli jako utopit v pocitu viny. Also, sometimes for devotees it can be a real challenge to hear the seminar when they had a very traumatic childhood, you know, and all kinds of memories are coming up and so on, you know. I pro dané to může být velká výzva poslouchat ten seminář, když například měli nějaké traumatické zkušenosti z dětství. But what to do? I mean, somehow we have to start educating our devotees, you know. A co se dá dělat? Musíme někde začít, někdy vychovat své děti. So if all kinds of undigested things come up, then at least it makes us aware that we still have to do some internal work to digest these things and forgive our parents. Takže když během tohoto semináře jako si uvědomíme nějaké nestrávené věci, tak je ten čas si to uvědomit a potom se s tím vypořádat, odpustit svým vlastním rodičům. Because with these undigested things and this luggage, we cannot possibly go back to God, out of the question. Protože ze zátěží těchto nestrávených zážitků, tak není možné jít zpátky k Bohu. And sometimes people may even need some professional help. Yeah. A někdy dokonce i ode mě bylo potřebovat nějakou profesionální pomoc. Yes, just to work through all kinds of traumas and just let go and forget and forgive. Aby se dokázali se svými traumaty vypořádat a zapomenout na ně a taky odpustit. And also if we discover we have made so many mistakes, as I said, no use to drown ourselves in guilt. We have made so many mistakes over so many previous lifetimes. Jak jsem říkal, když si uvědomíme, že my jsme dělali během své výchovy spoustu chyb, tak nemá cenu se utopit ve vlastním pocitu viny, protože v minulých životech už jsme udělali tolik různých chyb. So many. That's why we are still in the material world. Hrozně hodně, a proto jsme nadále v hmotném světě.
So let's just, try our best to take shelter and become serious and try and avoid to make more mistakes in future. Tak se musíme snažit velice najít útočiště a dělat méně chyb v budoucnosti. Better we get this knowledge late than never. Je lepší, když se toto naučíme pozdě, než když se to nikdy nenaučíme. Yes. And also it's good to have this knowledge in order to try and guide other devotees, young devotees, when they start with their family life, A je také dobré mít toto poznání, když třeba takto můžeme pomoct mladším oddaným, kteří teprve budou mít své vlastní rodiny. So that's why this knowledge is actually a must for everybody in ISKCON. Doesn't matter which ashram or which phase of life we may be in. A právě proto je nutné, aby každý člen ISKCONu toto poznání měl, ať v kterémkoliv už je ashramu. Yeah, sometimes people say, "Oh, children, not interesting for me. I don't have children. I don't want children." Well, but still, we need this knowledge for preaching, my God. Někdy oddaní říkají, že pro mě toto není důležité mít toto poznání, protože já nemám děti ani s nimi nemám nic společného, ale je velice důležité toto poznání. And to give guidance to those who have children. Abychom mohli poskytnout vedení těm, kteří ty děti mají. Let's continue with Poganda, 6 to 10. Budeme pokračovat s věkem Pauganda od 6 do 10 let. So 6 to 10, this is the best age to train the child in spiritual practice and establish good habits. Věk od 6 do 10 let je nejlepší věk pro trénink dítěte v duchovní praxi a vytváření dobrých návyků. Because then the child has some developed intelligence. Protože během tohoto věku to dítě už má vyvinutější inteligenci. So that's when the children go to school and they learn so many things. Proto je to věk, kdy děti začínají školní docházku a mohou se naučit spoustu věcí. In regards to establishing good habits is, for example, in cleanliness. Například vytváření dobrých návyků je skrze čistotu. Yes, that at that age, especially also the mother teaches the basic principles of cleanliness, washing hands, washing mouth, this, that, Během tohoto věku matka učí dítě základní pravidla čistoty, jako je například umýt ruce nebo pusu. So in this age we introduce that we have to follow certain rules. A během tohoto věku začínáme upozorňovat na dodržování pravidel. Also family rules. Také pravidel rodiny. And we explain their meanings. A vysvětlujeme jejich význam. So now we can use logic and reasoning. A v této souvislosti už můžeme použít logiku a rozum. But in the first, phase 0 to 5, logic, reasoning, very limited. Tak v tom prvním období od 0. do 5. roku věku dítěte je to logika a rozum velmi omezené. Maybe we can try in a very loving and caring way, but never in a heavy and disciplining and chastising way. Můžeme se o to pokusit velice jako láskyplným a jemným způsobem, ale někdy skrze pokárání. Yes. So there in this age 6 to 10 we can teach to discriminate between good and bad. Během tohoto věku od 6 do 10 let můžeme děti učit rozlišovat mezi dobrým a špatným. Yes. So at that age the child can understand what is good, what is bad. Během tohoto věku už dítě může pochopit to, co je špatné a co je dobré. And of course, again and again, when we come to this back later also, parents teach by example. A vysvětlíme to dále ještě v budoucnosti, ale během tohoto období rodiče, oni učí svým vlastním příkladem. So the parents have to practically demonstrate what is good and what is bad. Takže rodiče musí prakticky ukázat, co je špatné a co je dobré. But if they accept the bad things in their life and then try to teach the child that
they shouldn't do it, so this will not go very far. Ale pokud rodiče sami přijmou špatné nějaké návyky a potom se budou snažit naučit dobré návyky své děti, tak to nebude fungovat. So also in this age, important to understand, don't only forbid, but offer positive alternatives. Je velice důležité během tohoto věku jenom nezakazovat, ale také nabízet pozitivní alternativu. So this is also there with devotees, young devotees, you know, if it's only don't do this, don't do that, don't do this, don't do that, not very encouraging. We have to offer positive alternatives. To platí dokonce i pro jako mladé oddané, kteří přišli k hnutí, že nemáme jim jenom říkat, co je špatně, ale taky jim nabídnout nějakou alternativu za to. So in this age also important that we channel the energy into creative arts, music, art, drama, etc. Během tohoto věku je také důležité, abychom nasměrovali energii dětí do tvořivého umění, jako například hudby, umění nebo divadla. Yeah, because children 6 to 10, so much energy there. Během tohoto věku mají děti velice hodně energie. Yeah, so we have to learn the art of channeling it in an uplifting and positive way, rather than forbidding. Takže musíme se naučit to umění, jakým způsobem navést jejich energii s pozitivním způsobem, místo jenom zakazování. But we will get back to many of these principles later in a more detailed way. A tyto principy, mnoho z těchto principů podrobněji vysvětlíme. So, and already from 6 years onwards, very good time for memorizing and learning. Od věku 6 let je velice dobrý čas na zapamatování a učení. So at that time, you know, the mind is very fresh. V tomto období je mysl velice čerstvá. And the kids can easily memorize verses, songs, and so many things. A děti si lehce zapamatují verše, písně a tak dále. Yeah, so that's why they should be trained very nicely at that time. You know, they can learn Bhagavad Gita verses. Proto během tohoto období by měly být děti velice pěkně učeny, trénovány. Mohou si zapamatovat hodně veršů. Yeah. Do we have a quick question about this? Nějaká otázka? Yes. I have a question about if the parents have some bad habits and so, and they knew about it, and they want, you know, that their children will be better in this. So, with a solution that we can be honest to the children in this age, and we can, you know, do this like, come, we cannot do this together because I also need a training or something like this. Like, I don't know if this makes sense. I didn't quite understand that. The parents say, let's do this together. Yeah, let's let's do this together because I, for example, Didn't learn. I have no sadhana, and and I want to learn how to do this, my children, but I don't have a sadhana, good sadhana. So then, we can go through this together. Okay, já jsem se chtěla zeptat, jestli když rodiče mají nějaké špatné návyky nebo prostě nedobré zvyky, v jsem Krišna vědomí, tak jestli je řešením v tomhle věku s tím dítětem být k němu upřímný a jako říct mu, pojďme to dělat společně, protože já taky vlastně v tom nejsem dobrý, ale jo, zkrátka chceme to dítě k tomu dostat a sami v tom vlastně máme potíže. I mean, see from Vaishnava etiquette point, a senior should not reveal their weaknesses and difficulties to a junior. Co se týče vaishnavské etikety, tak starší by neměl jako vyjevit své omezení a slabosti mladšímu. Yes. Then what will the junior person do with this? You know, that all my seniors, they cannot do it, they have such difficulties. Co si o něm potom ta mladší osoba může myslet, že to starší má takové potíže. So I dare say, same principle is there between parents and children. Já si dovolím tvrdit, že ten stejný princip platí i mezi rodiči a dětmi.
So if the parents say to the child that they have no taste and the habit of sadhana, this is not very inspiring for the child, you know. Když rodič dítěti řekne, že nemá žádnou chuť do sadhany, tak jak to může potom to dítě inspirovat? I mean, that the parents can keep for themselves. They don't have to tell that to the child, you know. To si rodiče můžou nechat pro sebe, nemusí to vyjevit svému dítětu. And I mean, that's what exactly what the effect is of being a parent, that it inspires you to be exemplary. A to je vlastně efekt toho rodiče, že by měl pozitivně motivovat to dítě. Even when you're serving as a bhakti leader or ashram leader, also it inspires you to be exemplary and more strict. A i pro toho rodiče to má být inspirací, jako se zlepšit. Když například je někdo bhakta, vedoucí bhaktů a tak dále, tak on musí být inspirován k tomu se zlepšit. Yes, but it's not really advisable that the bhakti leader shows how much the bhakti leader needs the inspiration from the young devotees to keep his spiritual life together, you know. Ale není dobré, aby ten bhakta lídr nebo vedoucí bhaktu vyjevil těm bhaktům, jak moc potřebuje inspiraci od nich, aby nějakým způsobem dokázal držet svůj duchovní život pohromadě. Yes, so of course, you know, we can maybe sometimes say to the child, yes, doing it together with you gives me more pleasure, more enthusiasm. Někdy můžeme pozbudit děti tím způsobem, že jo, když to dělám spolu s tebou, tak mě to taky inspiruje. Yeah, so that will inspire the child. To potom dítě také pozbudí. But if we tell the child that we have such bad sadhana and we need the child to improve our sadhana, it's not such a, you know, respectable approach from the parent side. Ale když dítěti řekneme, že například moje sadhana je špatná, potřebuju tebe, abych si mohl nebo mohla zlepšit, tak to pro to dítě není inspirující. It will not give faith in the process of devotional service. Nedodá mu to víru v ten proces služby. But the opposite, it can destroy the faith if the child thinks, oh, if my parents can't even do it, what chance do I have? You know? Naopak mu tu víru může zničit, že i když se může myslet, že když moji rodiče s tím mají problémy, tak co potom já? Yeah, so the basic version of etiquette is that the senior should not reveal their difficulties to a junior. Takže základní pravidlo etikety je takové, že ten starší nemá mladšímu vyjevit své potíže. It doesn't nourish faith in the process. Nepomáhá to živit víru v proces. Yes. There is one question from livestream. Slyšel jsem názor otců, že si počkají, než dítě doroste do 5 let, až pak se bude dítěti věnovat. Že děti v té době otce nepotřebují. Je to tak? The question from the live chat is that I've heard that fathers saying that I will wait till my child is 5 to train and educate them. Until then, they don't need my assistance. Is that true? Who says that? Manu Mangal Prabhu. No, I mean, he says the father. The fathers, yeah. Well, I mean, we will get to the role of the father later. I'm not sure whether we'll make it today. You know, the father is becoming a little more prominent when the child develops more intelligence. That's true. O úloze rodičů ve výchově se budeme bavit asi až později. Nejsem si jistá, jestli to zvládneme dneska, ale je pravda, že důležitost úlohy otce ve výchově dětí se potom stupňuje později, když to dítě už vyvine nějakou inteligenci. But that doesn't mean that you shouldn't give any attention to the child at all until the child has enough intelligence, you know. Ale to neznamená, že otec by se o to dítě neměl zajímat až po tu dobu, co to dítě vyvine nějakou inteligenci. So obviously some emotional connection, you know, and exchange should be there. Nějaké emocionální pouto už by se mělo vyvinout předtím. And I mean, I know parents where the father is spending quite a bit of time with his little son, even though he's only 2, 2.5, 3.
Yeah. A já znám otce, kteří tráví hodně času se svým dvouletým synem, když to dítě je takto mladé. And he carries him on his arm when he comes to the temple, and he shows them all different things there, all the, you know, the broadcasting and video equipment, and then they're looking together at the camera and this and that, you know, exploring the temple room on the arm of the father. Yeah. Otec nosí v chrámové místnosti své dítě v náručí a ukazuje mu všechny různé věci, například elektroniku, a vysvětluje mu, jak to všechno funguje. Or the instruments, Madanga, you know, they explore together in a protected way, you know. Nebo mu ukazuje hudební nástroje a potom spolu nějakým způsobem poznávají. Yeah, so even when the intelligence is not so developed, the father still can play that role of giving knowledge according to the age of the child. Tak i když ta inteligence dítěte není ještě tak vyvinutá, tak i tehdy otec může v souvislosti, v závislosti na té inteligenci toho dítěti taky mu předávat určité poznání. Yes, and that family, the child is very peaceful because it gets so much attention from both parents. A v takové rodině je to dítě velice klidné, protože dostává tolik hodně pozornosti od obou rodičů. And the mother is not doing any service in the temple. She's only there for her child. Yeah. A matka nemá v chrámu žádnou službu, ona pouze se stará o dítě. Yeah, now she just had a second baby, you know? And the older one is 2.5 or 3 or something. A ta matka z tohoto příkladu teď má druhé dítě, to starší už má nějaké 2,5 roky. Yes, so and she's only there for the children. You know? A matka se pouze stará o dítě. Yes, and the children are very peaceful and secure and confident. You know? A ty děti jsou velice klidné, cítí se bezpečně a Confident. Přesvědčené. Přesvědčení. Yes. Jsou sebevědomí. Yes. And the father works full time outside. Yeah? Otec pracuje vevně na plný úvazek. But then any spare moment he spends with his children, especially the older son. Yeah? Ale veškerý svůj volný čas tráví se svými dětmi, hlavně se svým starším synem. Right. So I mean, the father should also, you know, interact with the child, even though the intelligence may not be so developed yet. Takže i otec by měl být s tím dítětem, i když inteligence toho dítěte není ještě až tak vyvinutá. Yes. Já jsem se chtěl ještě zeptat, ve třetí části semináře tak bylo zmíněno, že když je v nějaké rodině v komunitě nějaký problém, tak je tím ovlivněna celá ta komunita. Tak jestli i ty další rodiny v té komunitě můžou napomoct té rodině s tím problémem vyřešit ten problém, nebo jestli to musí ta rodina vyřešit sama. Že když jakoby jsou tím ovlivnění všichni ostatní, celá komunita, tak jestli i naopak všichni ostatní můžou potom pomoct té rodině. To přeložit, nebo mám já? So the question was that I heard that it is being said that in a community, even the problems of one family within one family influence the whole community. So the question is, should the family, having those problems, try to solve the problems just within the family, or can the whole community, or should the whole community participate in solving the problem? Okay. Well, I mean, that's the strength of community life, that there should be other devotees who also have some genuine interest in the devotee's spiritual development. V tom spočívá síla komunitního života, že i ty ostatní oddaní by měli mít schopnost pomoci. So that again connects with the topic of mentorship, that we need mentors, we need a counselor, a coach. Tak dostáváme potom k tomu bodu mentorování, nebo mentorování, kdy by oddaní měli mít svého mentora nebo svého trenéra. Yes, so and ideally that should be somebody from the community. A ideálně by to měl být někdo právě z té komunity. I mean, the community is like an extended family. Ta komunita je nějaká rozšířená rodina. So, and they are in an extended
family, there are also the uncles, grandmother, grandfather, they get involved. A v rozšířené rodině tety a strejdové a jiní se zapojují. But it requires trusting relationships. A je nutné, aby mezi těmi členy panovala důvěra. And confidentiality, that the mentors also keep things confidential and not blabber everything in the whole community around. You know? Také je potřeba, aby tam panovala důvěrná atmosféra, aby ty určitý členové to potom nepověděli všem ostatním. So our ability to help devotees overcome different challenges in their life depends on our relationship with them. There has to be trust and faith. No? Takže způsob, jakým budou oddaní schopni překonat svoje problémy, tak to taky závisí na jejich vztahy s ostatními oddanými a musí ty vztahy být důvěrné. And it's a sign of a senior devotee that he is really senior if he's willing to shed his time and energy and blood for the benefit of other devotees. Znakem statusu toho staršího oddaného, to, že je starší oddaný, taky je to, že je schopen a ochoten jako krvácet proto, aby pomáhal a učil ty mladší oddané. Yes, without such trusting relationships, very difficult to make advancement and keep a family together. Bez takovýchto důvěrných vztahů je velice složité dělat pokrok a taky udržet rodinu pohromadě. So let's continue. Keshora, 11 to 15. Takže dál se přemístíme k věku Kajšora, 10 až 16, nebo 11 až 16 let. So in that age, it's the time for the strictest possible discipline. Během tohoto věku je čas na nejpřísnější možnou disciplínu. Because the child learns to become responsible. Protože během této doby se dítě učí stát se odpovědným. Yes. We have a quote here, 3rd Canto, 14th chapter, verse 20. Unless there is a rigid and systematic training of the brahmachari by the expert spiritual master, and unless the student is obedient, it is sure that the so-called brahmachari will fall prey to the attack of sex. V této souvislosti citujeme ze Šína Bhagavatamu 3. zpěvu kapitoly 14. až 20. verše, nebo 20. verš, že brahmachari musí projít přísnou a systematickou přípravou pod vedením zkušeného duchovního mistra a musí se stát disciplinovaným studentem. Jinak je jisté, že tzv. Brahmachari podlehne útoku sexuálního pudu. So even though this is connected with the brahmachari stage, it can be applied for also the child in that age, because at least the boys should be in Gurukul ideally. Yeah. Takže přestože se tento citát vztahuje na brahmachari, tak se taky může být stažen na zvláště chlapce v této věkové fázi, kteří by měli být ideálně v Gurukule. Yes, and in Gurukul, Bhaktivedanta Swami's Gurukul in Mayapur, the kids are very strict and have a very disciplined life there. Yeah. Například v Gurukule Bhaktivedanta Maharaje v Mayapuru ty děti mají velmi jako přísný dozor a žijí velmi přísně. And for the boys there's also quite a bit of tapasya there. A pro chlapce tam taky to zahrnuje velkou tapasu. And that keeps them out of trouble. A to je ochraňuje před nějakými problémy. Yes. So this age is a very critical phase of adolescence. Takže tento věk je velice kritická fáze adolescence. Meaning critical phase of growing up, becoming a grown up. Takže to je kritická fáze dospívání. So child has to become aware of his words, actions and behavior. A dítě si musí být vědomo svých slov, jednání a chování. And he has to learn to take responsibility for the outcome, of his words, actions and behavior. A musí se naučit taky vzít zodpovědnost za výsledky svých slov, jednání a chování. So, and in this phase, very important that the parents don't do just moralizing and instruction, but they actually, encourage and inspire. Je velice důležité, že během této fáze
rodiče jenom nepoučí a moralizují, ale taky musí inspirovat. We will also get to this back later. A o tomto si taky do většího podrobnosti promluvíme později. Prabhupada, again and again, he explains that the foundation to discipline has to be love. Prabhupada opakovaně upozorňuje na to, že základem disciplíny musí být láska. And again, this is very similar to training young devotees. A to je to velice podobné s tím, jak vychováváme mladé oddané. There also has to be strictness and discipline on one side, and then loving affection and care on the other side. Musí tam být na jedné straně nějaká přísnost a disciplína, ale na druhé straně taky musí být nějaká láska. We will get back to this later. A to si o tom promluvíme více později. We have some quote here, conversation in July 75 with Jagadish Prabhu. V této souvislosti tady máme konverzaci Šrila Prabhupády s Jagadishem Prabhu z 1975. So the question is, should we be strict? Otázka je, měli bychom být striktní. And Prabhupada answers, it is all on the basis of love. Šrila Prabhupáda na to odpovídá, je to všechno na základě lásky. Strict is not very good. Přísnost není moc dobrá. This sounds contradictory. Because we have to be strict, but out of love. Tak to vypadá jako, že to protiřečí, protože my bychom měli být přísní, ale z lásky. They should do it automatically, out of love. Měli by to dělat automaticky z lásky. Superficially, some stricture is not a good idea. Povrchně nějaké omezení není dobrý nápad. On the platform of love. Na úrovni lásky. Stricture, Prabhupada means strictness actually. Strictness, there are so many laws. Takže Prabhupada míní tím, že omezení existuje tolik zákonů. Do or you be punished. Udělej to, nebo budeš potrestán. They will develop the idea of love. Budou tím rozvíjet myšlenku lásky. Jagadish, forcing out of love. Jagadish na ponucení z lásky. Prabhupada, the basic principle should be love. Šrila Prabhupada, základním principem by měla být láska. That force is not material. Tato síla není hmotná. The son is forced by the father, but that is for the son's benefit. Syn je otcem nucen, ale je to pro synovo dobro. That chastisement is also out of love. Také toto trestání je z lásky. Children are innocent. Děti jsou nevinné. As you teach them, they will love. Když je učíte, budou milovat. Forced teaching, but all on the basis of love. Síla učení, ale vše na základě lásky. But it requires experience. To ale vyžaduje zkušenosti. Rules and regulations, rising early, etc., will teach him automatically. Pravidla a regulace, jako včasné stávání, toho automaticky naučí. Hare Krishna mantra, offering obeisances, deity, then automatically. Hare Krishna mantra, nabízení obětí, božstva, pak automaticky. Sit down and chant Hare Krishna, get them to chant like that. Posaďte se a zpívejte Hare Krishna, abyste je přiměli takhle zpívat. Behave yourself strictly and they will follow. Buďte sami striktní a budou vás následovat. You be a personal example. Buďte osobním příkladem. If you don't practice but force them, that is not good. Ale pokud nepraktikujete, ale nutíte je, tak to není dobré. If you're too lenient, there will be many faults. Pokud jste příliš schovývaví, dojde k mnoha chybám. If you discipline them, that's good. Pokud je ukázňujete, to je dobré. Don't be lenient. Nebuďte schovývaví. Not out of your love, you see our disciples go to hell. Ne, že z lásky uvidíme naše učedníky do pekla. That is foolishness. To je pošetilost. From 5 to 15, they should be kept under strict disciplinary order. Od 5 do 15 by měli mít přísný řád. If they don't follow, they should be chastised. A pokud ho nenásledují, tak by měli být pokáráni. After that time, don't force them. Po uplynutí této doby je nenuďte. When they are grown up 15, they should be treated as friends.
Až budou dospělí a bude jim 15, mělo by se s nimi zacházet jako s přáteli. Especially concentrate on congregational chanting and individual chanting. Zejména se soustředit na společné zpívání a individuální zpívání. Gurukul means the students are educated as good citizens, devotees, and know the value of life. Gurukula znamená to, že studenti jsou vzděláváni jako dobří občané, oddaní a znají hodnotu života. In other schools they remain cats and dogs. V jiných školách zůstávají kočkami a psy. They are not educated, but they learn to become polished dog. Nejsou vzdělaní, ale učí se stát naleštěným psem. Yes. So Jagadish Prabhu started, the dual courts in America. So Prabhupada gave him a lot of instructions. Jagadish Prabhu byl ten, který založil ty gurukuly v Americe, tak Prabhupada mu dal mnoho rad. Yes. So it's a fine balance, between being strict and disciplined on one hand, but also not too harsh. Takže je jedna rovnováha mezi tím být disciplinovaný a přísný, ale nebýt příliš. So that the child can feel if our strictness and discipline comes with love and affection. The child can feel this. Ale dítě zajisté vnímá to, jestli ta naše přísnost přichází taky s láskou. And I remember this also from my own childhood, because both of my parents gave us so much attention and quality time and nice engagements. Já si to pamatuju ze svého dětství, kdy nám rodiče dávali velice hodně svého času a své pozornosti. Yes, we received so much love and affection that we just wanted to please them. Získali jsme od nich tolik pozornosti a lásky a náklonosti, že jsme je chtěli potěšit. So very naturally the child responds to that love he experiences from the parents, and he wants to also please them. It's a natural exchange. Přirozeně to dítě bude reagovat na tu lásku a přízeň toho rodiče a bude jim to chtít oplatit, to je přirozené. And I very strongly remember this was my motivation to do everything, to learn at school. My parents didn't have to push me to do my homework or supervise me. I simply wanted to please them. A velmi jasně si vzpomínám na to, že toto byla tam motivace v tom, co jsem dělal. Když jsem například byla ve škole se učit nebo jiné činnosti, tak náklonnost těch mojich rodičů byla má motivace. Yes, and I cannot even remember so many situations where my parents were really angry and were chastising us. It was only a few, moments in my whole childhood, Nevzpomínám si na mnoho situací, kdy mě rodiče pokárali a byli na mě velice přísní. Bylo to jenom pár skutečností. Yeah, so if the parents really give their love and devotion and attention and intelligent care, then the child will reciprocate. Takže pokud rodiče se opravdu budou starat a tomu dítěti dají inteligentně svoji péči, tak to dítě s nima bude na to bude reagovat, to se reciprokovat. So there's a letter to Aniruddha 72. Takže je zde dopis Aniruddhovi z roku 1972. I have read that you are screening very carefully the children who want to come there. Četl jsem, že velmi pečlivě prověřuješ děti, které tam chtějí přijít. That is not a very good proposal. To není moc dobrý návrh. All children of devotees should be welcome. Děti všech oddaných by měly být vítány. Even they have developed some unfavorable qualities, they are only young children. How do you expect them to behave in the best way? I když se u nich vyvinuly některé nepříznivé vlastnosti, jsou to jen malé děti. Jak můžeš očekávat, že se budou chovat co nejlépe? You have to make them very nice behavior by training them and simply giving discipline. Musíš jejich chování zlepšit tím, že je vycvičíš a budeš dávat disciplínu. So let everyone come to our school. Takže ať všichni přijdou na naší školy. That is our policy, not to discriminate.
To je náš systém nediskriminovat. So that's already a pretty interesting point, you know? Takže toto už je velice zajímavý bod. Because one could also think that a school should screen and choose, you know? Že můžeme si jako myslet, že by škola měla ty děti vybírat a prověřovat. But that's what Prabhupada says. A Prabhupada říká něco jiného. Maybe if a child is really disturbing, you know, ongoingly or something, then maybe some you know, some adjustment has to be made. Když dítě třeba vyrušuje soustavně, tak možná bys potom je potřeba něco udělat. But in general, Prabhupada wanted that all the children have the same chance. Ale jinak obecně Prabhupada chtěla, aby všechny děti dostaly tu stejnou možnost. The children should be trained in early rising, attending Mangalati, some elementary education, arithmetic, alphabet, some of our books like that. Děti by měly být vyškoleny v raném vstávání, měly by chodit na Mangala Arati, měly nějaké základní vzdělání, aritmetiku, abecedu, některé z našich knih. So, see, the children already should establish the habit of Mangalati in their life. You know? Takže tady by děti měly být už naučeny chodit na Mangala Arati. They should go to bed by 8 p.m. and rise by 4 a.m. for Mangalati, getting 8 hours sleep. Měli by chodit spát do 8 hodin večerních a vstávat do 4 hodin ráno na Mangala Arati, spát 8 hodin. If they take 8 hours sleep, they will not fall asleep during Aarti. Pokud budou mít 8 hodin spánku, tak během Arati neusnou. When they get up, they should wash with a little warm water, at least 3 times wash face. Když stanou, měli by si umýt trochou teplé vody obličej alespoň 3krát. So it looks like they're not even taking bath. Tak vypadá to tak, že ani nemusí se plně vykoupat. Maybe in the evenings. Možná večer. They may sleep 1 hour in the afternoon and there's no harm. Mohou spát 1 hodinu odpoledne, to není na škodu. Encourage them to chant as much japa as possible, but there's no question of force or punishment. Pozbuďte je, aby zpívali co nejvíce japy, ale nesmí to být nucené nebo trestané. If there is need, you may shake your finger at them, but never physical punishment is allowed. Pokud je potřeba, můžete jim pohrozit prstem, ale nikdy nesmíte fyzicky být. Try as far as possible to discipline them with love and affection, so that they develop a taste for austerity of life and think it great fun to serve Krishna in many ways. Pokuste se je co nejvíce ukáznit s láskou a náklonností, aby si vyvinuli chuť pro askezi a považovali za velkou zábavu sloužit Krishnovi mnoha způsoby. Rising early in Mangalati, this is enough austerity. Ranní vstávání na Mangala Arati, to už je dostatečná askeze. Besides that, let them learn something, chant, dance, eat as much prasadam as they like, and do not mind if they have playful nature. Let them also play and run, that is natural. Kromě toho, ať se něco naučí, zpívají, tančí, jedí tolik prasádam, co chtějí, kolik chtějí a nevadí, pokud mají hravou povahu. Ať si také hrají a běhají, to je přirozené. It is nice if they eat often. If children overeat, it doesn't matter. That is no mistake. Je hezké, když často jedí. Pokud se děti přejídí, na tom nezáleží, to není chyba. Boys and girls should be educated separately. A chlapci a dívky by měli být vzděláváni samostatně. Yes, because actually already at young age, this boy-girl attraction comes in. You know? Protože ta vzájemná náklonnost mezi chlapcem a dívkou se vyvíjí už od velmi raného věku. Yes. Already at young age, 5, 6, 7 years of age, the girl already looks for her prince, who she wants to marry. I mladá dívka, když má 5, 6, 7 let, tak už se ohlíží po svém princi, za koho by se chtěla provdat. And this whole boy-girl attraction manifests that they that they fight with each other, pull each other's hair, or steal each other's school bags. Ta náklonnost v tomto období mezi chlapcem a dívkou se projeví tím, že například se tahají za vlasy, nebo si kradou oběd nebo svoje tašky školní.
Yes, so this is all already this boy-girl attraction. Takže to už je ta náklonnost mezi chlapcem a dívkou. So the more we can separate them, the more we protect them from this boy-girl attraction. Takže čím více je od sebe můžeme fyzicky oddělit, tak tím více je ochráníme před touto náklonností mezi chlapcem a dívkou. Yes, I think we do come back to this later also. A o tom také budeme mluvit později. Because also, you know, the children should not be fanatically traumatized that the other gender is all bad or something. Yeah. Na druhou stranu by ani neměly být děti traumatizovány tím, že to opačné pohlaví je nějak špatné. Then they develop some unhealthy attitude towards the other gender, you know. Že potom vyvinou k tomu opačnému pohlaví nějaké jako nezdravé sklony. But the best way to keep them separate is by offering engagement separately. Yeah. Nejlepší způsob, jak je od sebe oddělit, nebo mít je odděleně, je, aby měli pro ně oddělené činnosti. If there's all some different activities offered to the young girls and different activities to the young boys, then there's not even much time and opportunity for them to mix. Right? Když jsou chlapci zaměstnáni v určitých činnostech a dívky v určitých jiných činnostech, tak ani nemají moc času, aby vzájemně se stýkali. Yeah, so we have a few principles listed here for this age group of Kaishora 11 to 15. Takže pro tuto věkovou skupinu Kaishora od 11 až po 15 let života tady máme několik zásad. And of course they also refer to other age groups. A tyto zásady se vztahují i na jiné ostatní věkové skupiny. Don't force the child in his spiritual practice. Zásada první, nenuťte dítě do jeho duchovní praxe. Yes, this forcing is always a negative thing, you know? Nutit má vždycky negativní účinek. And that's when we get the children later, when we ask them, you know, they hate japa and they hate class because they're forced to chant. You know? Jako z toho pramení třeba opravdu ten odpor, nenávist například k japě nebo jiným činnostem z toho nucení. So, and at that age also they should understand the dangers of free mixing. Gradually, according to age, it should be explained, you know? A během tohoto věku by taky měli pochopit nebezpečí volného míchání nebo směšování se mezi pohlavími. Toto by mělo být už jako vysvětlováno dětem postupně. And they should learn to control the senses and they for the whole future development. Čím více se v tomto raném věku naučí ovládat své smysly, tak potom později v životě to pro ně bude prospěšné. So, and the children should be monitored carefully and lovingly. Děti by měly také být pečlivě a láskyplně sledovány. So that means the parents also have to spend quality time with the children, otherwise they don't even know what's going on in their lives. To znamená taky, že rodiče by poctivě měli trávit svůj čas se svými dětmi, jinak ani nebudou vidět, co těm dětem se děje v životě. And especially in this phase, the child evaluates and analyzes and puts together what he has learned. A obzvláště během tohoto období dítě hodnotí a analyzuje, spojuje to, co se naučilo. So he has developed different ideologies, principles with what he observes. A naučí se různé ideologie a principy s tím, co dodržuje. So that's why regular study of our philosophy and its practical application very important in this phase of life. A během tohoto životního období je proto velice důležité pravidelné studium naší filozofie a její aplikace. So and also the child is emotionally sensitive and also A chce dělat cokoliv, co se mu zlíbí. so that's why it's especially important that the child has some mental engagements. A proto je velice důležité, aby taky dítě bylo mentálně angažované. Yes, and in this age, 11 to 15, the child can definitely actively take part in festival and programs. A během tohoto věku, 11 až 15 let, tak dítě určitě se může účastnit aktivně festivalů a programů. Child can already perform different little services, you know?
může využívat kreativitu a inteligenci a dělat určité drobné služby. So especially in this age, very important that we involve and include the children. A je velice důležité proto, abychom během tohoto věku ty děti zapojili. And they can use creativity and intelligence in services and arts. A děti můžou využívat svou kreativitu a inteligenci ve službách a v umění. Also very important, child has to develop meaningful relationships with peers and seniors. Je také velice důležité, aby dítě rozvinulo smysluplné duchovní vztahy se svými vrstevníky a se staršími. And that actually gives them the emotional security later in life. A toto jim dodá emocionální bezpečí později v životě. And the child's mind and heart has firm grounding in Krishna consciousness. A tímto způsobem mysl a srdce dítěte mají pevné základy ve vědomí Kršny. I mean, the same thing is also there for young devotees, you know. To stejná pravidla platí pro nové oddané. If there's meaningful relationships with peers and seniors, that gives a strong roots in Krishna conscious practice. Když se svými vrstevníky a staršími mají smysluplné duchovní vztahy, tak jim to dodá bezpečí a stabilitu později v životě. So in that age group 11 to 15, same thing. Takže toto věkové období od 11 do 16 let to platí stejná pravidla. Because we need relationships. Protože my ty vztahy potřebujeme. So if we have deep and meaningful relationships, affectionate relationships, that will keep us in Krishna consciousness. Takže když máme hluboké a smysluplné vztahy, tak to nás potom udrží ve vědomí Kršny. But if this is not there, then very easily we look outside of Krishna consciousness. Ale pokud toto nemáme, tak je jako na snadě, že si to budeme hledat vně Kršna vědomí. Yes. So any quick question about the Kaishora age, 11 to 15? Máte nějaké otázky ohledně tohoto období věku Kaishora, 11 až 15 let? Yes. Does the sense control which is mentioned in this list relate only to the relationship between the two sexes? Because previously it was stated that the kids can overeat as much as they like or eat as much as they like. Well, that is for the smaller age, you know, that they can overeat. To přejídání bylo v souvislosti s tou předchozí věkovou. As far as I understand. Pokud tomu tak rozumím. Well, it's in Prabhupada's quote, but it doesn't say definitely that this is in that age. You know? I mean, naturally, 11 to 15, then you get already a little older, and you know you should learn to control your senses in all regards, not only in regards to the other age, other gender. To přejídání teda dle Mataji se vztahuje z toho Prabhupádového citátu spíš pro mladší děti, protože když ty děti potom jsou ve věku 11 až 15 let, tak už by se měli jako naučit kontrolovat své smysly postupně i jako něčem jiném, než jenom ve vztahu k tomu opačnému pohlaví. Yes, I mean this conversation with Jagadish Prabhu, where Prabhupada mentions this, you know, he's giving direction for starting a Gurukul. So we're talking also about the young age here, you know? Takže ta konverzace, co mělo prošlo Prabhupada s Jagadishem, tak to byla v rámci jako zakládání Gurukul, takže tam to je pro mladší děti. But 11 to 15, this is, you know, strict discipline. Ale ve věku mezi 11. a 15. rokem života to dítě se učí striktní disciplíně. And sense control. A ovládání smyslu. So this is also in regards to eating and all other, you know, senses. A to se vztahuje i na jezení a činnosti všech jiných smyslů. Because as we know, the tongue is the most demanding and ferocious sense. So if we can't control that, what's there in regards to the other gender, you know? Takže my víme, že
jazyk je ten nejdravější smysl, takže co potom lze říci o stahování se k jiného pohlaví, pokud ten jazyk nebude kontrolován. Yes. But we do get back to many of these points. Ale hodně těchto bodů potom bude dopodrobna vysvětlíme v budoucnosti. Anything else? Cokoliv jiného? Yes. Jako vždycky je to lepší, když jsou zvlášť, ale je to možný, že jako do tohohle jako když jsou pod dohledem a to některých věcí dělali dohromady. Mataj is just mentioning or pointing out that there's some other quote of Prabhupada where he says that until the age of 10 or 12, the boys and the girls could be together if they have some supervised meaningful engagements, but they should not be allowed to mix freely in their free time. So Mataji says, because we over here in our community don't have enough qualified teachers yet, sometimes we follow this principle and keep the boys and girls meaningfully engaged under supervision together. Yes. You want to repeat this in Czech language through the microphone to you? Doufám, že se to podaří, tak Yoga Maya Mataji se řekla nebo vysvětlila, že je jiný citát Šrily Prabhupády, ve kterém zmiňuje, že dívky a chlapci do věku 10 nebo 12 let mohou být spolu, pokud budou pod dozorem a pokud budou nějak pořádně zaměstnáni, ale neměli by se volně sdružovat ve svém volném čase. A protože tady na Farnělu naše komunita ještě nemá dostatek kvalifikovaných učitelů, tak následujeme někdy tento příklad, že dívky a chlapci se učí spolu. So of course, we can only do what we can do. It has to be applied according to time, place and circumstance. Samozřejmě, že děláme jenom tolik, kolik můžeme. Musíme přihlédnout místu času okolností. But the principle is there that as far as possible, boys and girls should be educated separately. Ale přesto platí ten základní princip, že jak jen to jde, tak je lepší ty chlapce a dívky oddělit. So and then in situations where this is not possible, Prabhupada may give a different instruction, of course. A v situacích, kdy toto možné není, tak následujeme ty jiné pokyny. Also, just as a little comment, this instruction where Prabhupada says the child should just wash 3 times the face with water in the morning. Obviously, this is for the small children, not 11 to 15, obviously. To ještě malá připomínka k tomu předchozímu citátu, že když tam Prabhupada zmiňuje, že dítě ráno by si mělo jenom 3krát umýt obličej, nemusí se koupat celé, tak to se stahuje na ty malé děti, ne na děti, kterým je 11 a více let. Yeah, so just to support also, the understanding that the overeating, this is for small children, but when 11 to 15, they have to learn discipline and sense control. Takže to potvrzuje to pochopení toho, že asi ten citát nebo ta konverzace se vztahuje o tom přejídání se vztahuje na malé děti, ale starší děti už by asi měli zkontrolovat ty smysly. So let's quickly look at Yovana, age 16 and above. V rychlosti se podíváme na věk Yovana od 16 let výše. Actually, at the very end of the last section of the seminar is once again about the whole teenage phase. Na konci poslední sekce semináře se znovu vrátíme k období puberty. Yes, so there we will unpack things more detailed if we manage by Wednesday. Tam ty věci vysvětlíme ve větším detailu. So here we will just briefly touch upon it for the completion's sake. Tady jenom v rychlosti zmíníme. So as we said already, in this age, the parents, they have to have this mood of friendship.
Jak jsme říkali, tak v této fázi rodiče by měli se vztahovat k dětem jako přátelé. And other personalities become the authority figures and role models and the heroes. A další osobnosti, oni fungují jako autoritativní postavy, vzory a hrdinové. Yes, like gurus, teachers, brahmachari friends, etc. Jsou to osoby jako guruové, učitelé, kamarádi, brahmačári a tak dále. I mean, I remember from my own teenage years, all my girlfriends, they had on the walls always pictures of their heroes, you know? Já se pamatuju na svůj věk, když jsem byla v pubertě, tak moje kamarádky vždycky měly na zdi obrázky nebo plakáty svých hrdinů. Yeah, some football players and rock stars and whatever, you know? Fotbalisty nebo hudební hvězdy a tak dále. So there was never the picture of mother and father on the wall, you know? Neměli tam někdy obraz svých rodičů. You know? In a young age, the children think, oh, father is Superman, he knows everything, you know, but this is not teenage, you know. Když jsou děti malé, tak si myslí, že jejich otec je Superman, ale když jsou starší, tak už to není tak. Yeah, so actually the main way how the parents, you know, influence the teenagers over 16 is by somehow facilitating and connecting them with other authority figures and senior devotees. Takže ten hlavní způsob, jak ty rodiče potom ty pubertální děti nebo děti starší 16 let budou inspirovat a vést, tak je tím, že je seznámí s nějakými jako hrdinskými postavami. So in the teenage years, this is the time to cut attachment to parents and establish themselves in this world. Že léta dospívání jsou dobou, je třeba omezit připoutání k rodičům a ustanovit se v tomto světě. So both sides, the parents and the teenager, they have to detach themselves. Že obě strany, jak rodiče, tak i děti, tak se musí od sebe odpoutat. So and the parents have to let go, you know, of this controlling and instructing and correcting mentality. A rodiče se musí vzdát této mentality, toho vědomí, ty děti jako poučovat nebo je rozkazovat. Yes, for them the time to discipline is finished. Protože jako čas, kdy ty děti byly disciplinovány, tak už skončil. And other authority figures and role models have to continue disciplining. A potom jiní hrdinové a jiné osoby musí převzít tuto úlohu. Yes. So that's why teenagers naturally they always rebel. They don't want to do what the parents say. You know? Proto je přirozené, aby jako puberťáci rebelovali vůči svým rodičům. So this is very natural for this phase in life. To je pro tuto fázi života velmi přirozené. And it should remind the parents that they have to allow the child to establish themselves in this world. A mělo by to rodičům připomenout, že je čas dovolit svým dětem se ustanovit v tomto světě. So in this age, you know, the youth, the young person will explore their independence and establish his own identity. V tomto věku mladí lidé nebo mládež zkoumá svou nezávislost a vytváří si vlastní identitu. So and the parents have to respect this. A rodiče to musí respektovat. So and there's also the peer pressure there. Také je to tlak vrstevníků. So sometimes this can also cause some problems. A to nám může způsobit nějaké potíže. Because there's some competition there, you know, of between the peers, what they do and what they have and so on, you know. Protože mezi vrstevníky je nějaká soutěživost jako v tom smyslu, co dělají nebo co vlastní. Yeah, so somehow the parents have to try and, you know, influence the child by giving somehow opportunity for good association. A rodiče tak můžou toto jako nějak se k tomu vztahovat tak, že se budou snažit tím dětem dát nějakou dobrou pozitivní společnost. Yes, but it has to be done in a nice way and not in a restrictive way. Ale musí to být činěno
jako hezky, příznivě a ne nějakým odporováním. So, and if there is a trusting relationship with the parents, then the child will also take direction. A pokud je mezi dětmi a rodiči důvěryhodný vztah, tak to dítě to nasměrování přijímá. But if the parents did not give so much time and quality time and energy to the child when the child was younger, then the child will just, zoom off and will not want to take direction. Ale pokud je v tom jako útlém nebo předchozím životě toho dítěte rodiče mu nevěnovali tolik pozornosti a tolik jako lásky náklonnosti, tak to dítě potom nebude přijímat jejich autoritu a bude si dělat, co chce. So if our teenage child, really behaves rebellious and wants to leave and not be in contact with the parents, well then we parents shouldn't complain, but we should reflect a little bit, well maybe we contributed to the situation, Když naše dítě rebeluje a spouzí se, tak bychom neměli být překvapení a uvědomit si, že jsme taky jako, že je to taky naší zásluhou. Yes, maybe there's some reason why the child wants to get rid of us and not maintain a good relationship and friendship. Je asi nějaký důvod k tomu, proč to naše dítě od nás chce odejít a nechce s námi mít takový přátelský vztah. Also in this time the child consolidates what he has learned and applies it in his own life. Během této doby také dítě upevňuje to, co se naučilo a uplatňuje to ve svém vlastním životě. So indefinitely too much force will only lead to rebellious behavior. A příliš velká síla nebo nátlak ze strany rodičů pouze povede k tomu, že se dítě bude bouřit. Yeah, so in that stage the parent is more like a guide and a mentor. Během této fáze životní je rodič spíše jako průvodce nebo rádce. But only if the child wants it, Only if the child wants to be mentored and guided by the parents. Tak jenom pokud to dítě chce být vedeno, tak ho rodič vede. And parents should be happy to, allow the child to take guidance and mentorship from somebody else. Rodiče by měli být měli souhlasit s tím, že to dítě bude teď mít za vzor někoho jiného. Yes, also in this age, very important that the children want some adventure. Během tohoto období je také velice důležité, že ty děti budou chtít mít nějaké dobrodružství. Actually, it starts already before 16, already 13, 14, 15. Tento sklon začíná už dříve, od 13, 14, 15 let. Yes, they want to explore the world. Inside is gone, a little bit outside is gone. Chtějí poznat svět vně iskonu a trošku také uvnitř iskonu, trošku také vně iskonu. So we have to offer the children some adventure in Krishna consciousness. Takže našim dětem musíme nabídnout taky nějaké dobrodružství a vědomí Krishna. Some fun. Nějakou zábavu. Otherwise they will go outside of Krishna consciousness. Jinak si budou hledat vně Krishna vědomí. And I often advise the parents, as far as their financial situation allows it, good to travel with the children. Já často radím rodičům, aby cestovali se svými dětmi, pokud jim to umožní jejich finanční situaci. And one can combine it very nicely, with some little bit of mundane sightseeing and adventure, but also Krishna consciousness. Během tohoto cestování se může být nějaká zábava nebo dobrodružství trošku jako hmotná, světská a taky se to může spojit s Krishna vědomím. Yes, that we take the children to some attractive places, Že své dítě vezmeme na nějaké hezké místo. Some nice national parks with some natural interesting things, Třeba například do nějakého národního parku, kde budou nějaké zajímavé věci. Yes, places like Norway have such amazing nature, my God. Země jako Norsko mají překrásnou přírodu. Or if one can travel Australia, America, there's a lot of amazing natural occurrences, Pokud je člověk schopný cestovat do Austrálie nebo Ameriky, tak tam je hodně různých přírodních jevů.
So, and at the same time, we can also bring in Krishna consciousness that we attend different Rath Yatras and we visit temples and. A můžeme to taky propojit s Krishna vědomím, že se zúčastníme Rathayatry nebo budeme navštěvovat chrámy. Yeah, so this is very important for children, especially in the teenage. Yeah? Pro děti a hlavně v tomto věku pubertálním je to hrozně důležité. Yes, they want to go out and they want to see what's happening in the world. Oni chtějí jako vyjít z domu a poznat, co se děje ve světě. Also very important for mothers of teenage sons. Je to velice důležité pro matky synů, kteří jsou v pubertě. Yes, like in the book Spiritual Culture, Krishna's Divine System, I explain how the women are meant to be the power of inspiration to the men, especially husband. V jedné své knize vysvětlují, že ženy by měly být zdrojem inspirace a síly pro své mužské protějšky. And the same principle is also towards a teenage son, especially over 16. A ten stejný princip taky platí pro syny, kteří jsou v pubertě, zvláště po 16 letech. That a son in that age, he wants to be the hero for the mother. V tomto věku ten syn chce být pro tu matku hrdinou. Yes. He wants to, the mother has to really treat him like a grown-up man in that age. A matka ho v tomto věku musí se k němu chovat jako k dospělému člověku. Yes, there has to be respect there towards the son. Musí ho respektovat. And positive empowerment. Pozitivně ho musí zplnomocňovat. That yes, you can do it. To můžeš udělat. You did it great, fantastic idea. Udělal jsi to výborně, máš skvělý nápad. That will inspire and empower him to be responsible. A to ho bude inspirovat a taky ho to zplnomocní k tomu, aby byl responsible means, aby byl zodpovědný. Yes, but if at that age the mothers are always, pushing the son down and they're negative and chastising him. Ale pokud je během tohoto věku matka vždycky syna uzemňuje nebo ho za všecko kárá, this has a very detrimental effect. Tak to na toho syna bude mít velmi jako špatný efekt. Often a mother may think, well, if I tell him how bad he is doing things, that will inspire him to improve, but it doesn't. Matka si může často myslet, že když mu jako řeknu nebo vysvětlím, co je s ním špatně, tak ho to bude inspirovat, ale není to pravda. Yes, we have to be positive. We have to learn the art of fanning a spark. Musíme být k němu pozitivní a musíme se naučit, jak tu jiskru obývat. Yes, woman's energy is very powerful. Ženská energie je velice mocná. And if she doesn't learn how to be the power of inspiration to her grown-up son, she can completely block him and ruin his life. A pokud se žena nenaučí, jak být pozitivní, jak energii ve vztahu ke svému synu dospívajícímu použít pozitivně, tak může na to na něj mít velice negativní důsledek a zničit mu život. Yes, I have seen these things. Já jsem to jsem viděla. Yeah, so we have to be very mindful of this, and we have to have the knowledge how to treat a grown-up son. Takže na to si musíme dát velký pozor a musíme vědět, jak se vztahovat k dospívajícímu synovi. Yes, I remember once one Mataji was asking me for guidance. She had such a bad relationship with her son. He was 18. Jednou se mě jedna Mataji ptala na radu, protože měla 18letého syna, s kterým měla velice špatný vztah. And I could very quickly understand it was her who treated him disrespectfully. Já jsem velice rychle pochopila, že to byla ona, kdo se k němu chovala jako bez respektu. And then she was surprised that he also treated her disrespectfully. A potom se divila tomu, že i ten syn jí neprojevoval respekt. Yes, and she was living with him together, and I said to her, you have to treat him like any other person you would share the flat with. Oni bydleli spolu a já jsem jí potom vysvětlila, že se k němu musí vztahovat tak, jako by se vztahovala k nějaké jiné osobě, s kterou bude sdílet svůj byt. And then she realized that she was saying things to him which she would never ever say to any other grown-up person. A potom si ona uvědomila, že svému synovi říkala věci, které by si nedovolila říct někomu jinému. And as soon as she changed her behavior,
her son also immediately responded differently in the whole relationship. It was very nice. A jakmile se za to svoje chování změnila, tak i ten jejich syn se k ní začal chovat jinak a jejich vztah se jako vyvinul dobře. Yes, so this especially happens when mothers cannot stop being mothers and always correcting, instructing, and. Takže tato věc nastává zvláště tehdy, když matky nejsou schopny přestat být matky. Let's read the last quote here. In 1976, Prabhupada said the following. Přečteme si poslední citát Šrila Prabhupada v roce 1976, řekl následující. Don't say no, but give a taste for the good. Then it will be automatically no. Neříkej ne, ale dej chuť do dobrého a potom to bude ne automaticky. And if you say no, then they will rebel. Pokud řekneš ne, tak budou zdorovat. The 4 no's, that is very difficult. Ta 4 ne jsou velmi těžká. Still they are breaking. Stejně je porušují. No illicit sex, they are breaking. Nedovolený sex porušují. But if they develop Krishna consciousness, this will be automatically no. Ale pokud rozvinou své vědomí Krišny, tak potom automaticky to bude ne. So don't bring many no's, but give them positive life. Takže tam netahejte příliš mnoho ne, ale dejte jim pozitivní život. Then it will be automatically no. Potom to bude ne automaticky. And if you say no, that will be a struggle. Ale pokud řeknete ne, tak tam bude boj. This is the psychology. To je psychologie. Positive engagement is devotional service. Pozitivní zaměstnání je oddaná služba. So if they are attracted by devotional service, other things will be automatically no. Pokud jsou tedy přitahováni oddanou službou, tak ostatní věci budou automaticky ne. So this is even for grown-ups, the motto is we have to develop a higher taste, then we give up the lower taste. Takže to platí pro dospělé, že když vyvineme nějakou vyšší chuť, tak se zdáme té nižší. And a few last principles: keep expectations realistic. Máme tady pár posledních závěrečných principů. První je, udržíte očekávání realistická. This is for all the phases, not only the last one. To platí pro všechny ty období toho dítěte věkové, nejenom té poslední. Yes, if we have unrealistic expectations on our children, then they only suffer. Pokud od našich dětí máme nerealistická očekávání, tak to dítě bude trpět. Give unconditional love and support at all ages and stages. Poskytujte bezpodmínečnou lásku a podporu ve všech věkových kategoriích a fázích. And give quality time to your child. Listen attentively to your child. A svému dítěti dejte kvalitní čas a pozorně mu naslouchejte. Yes, this is for all age groups. To platí pro všechny věkové skupiny. Okay, any last quick question? Nějaké rychlé otázky? Okay. Jak byla věta, že v tomto věku je potřeba omezit připoutanost k rodičům, tak jak to správně pochopit u dívek, protože máme dceru, protože ono v tomhle věku vlastně tradičně ty dívky se vdávaly, tak jak to prakticky aplikovat u nás, jestli třeba ať zkusí brahmacharini ashram, nebo jak to prakticky aplikovat u dívek. So the question is that there was this point in the citation that, or the points that one should, it is necessary to limit the attachment to the parents and also of the parents. So how does it relate to the girls? Because in the previous times, the girls were married and given away very young, but now, how to go about it? Maybe introduce them to the brahmacharini ashram? Well, hang on. This detachment between parents and children, this is mainly over 16, right? Yes, but how to apply it? Because I have a daughter. So how to apply to protect them, like parents to protect them until she gets married? How to... Actually, this topic will, it's a more involved topic and it will come up later also.
Tohle to je trošičku složitější téma, na které narazíme trošku později. Yes, I feel now I cannot give some answer to this. There's already the prasadam bucket standing there, so Není na to jednoduchá odpověď, kterou může říct teď před prasadam. yes. So let's park the question. You keep it in mind, and we will bring it up another time. Tu otázku si necháme, zaparkujeme ji ve své mysli a potom se k ní vrátíme později. So tomorrow at 10 o'clock we continue with the role of the father in raising children and role of the mother. Takže zítra od 10 hodin ráno budeme pokračovat se seminářem na téma role otce a role matky. So and then we will go through all different general principles of child raising. Probereme si různé obecné principy a zásady výchovy dětí. Yes, so please be back tomorrow 10 o'clock, either here in the tent or online. Takže prosím, buďte připraveni zítra v 10 hodin ráno, buď tady ve stanu, nebo online. Yes, and just for those who maybe came later and didn't hear it, today we changed a little bit the schedule. We will not continue the seminar after prasadam. A pro ty, kteří tady nebyli nebo přišli pozdě, tak jsme trošku upravili ty hodiny toho semináře, nebudeme mít seminář po prasadam. Because I think we all received quite a bit of food for thought, so to continue after prasadam would be an overload. Dneska už jsme dostali dostatek informací, takže abychom pokračovali po prasadam, to už by bylo moc. Yeah, so better we continue tomorrow with a fresh brain at 10 o'clock. Budeme pokračovat zítra ráno s čerstvou a čistou myslí. So, but tomorrow we go back to the usual schedule, 10 to 1 or 1:15, and then 4:45 to 6, 4:15, depending how we manage. Zítra se ale vrátíme k té původnímu rozvrhu, kdy budeme začínat, budeme mít od 10 do 1 nebo do 4:45 a potom od 3:45 až do 6 do 4:45. So, and then we will also have one more day on Tuesday we continue. A potom tohleto uděláme zítra a potom také naposledy v úterý. Okay, thank you very much for your kind attention. Shilapavadaki, Samavadavaktunaki, go up